Kometa bere z dnešního utkání s Karlovými bary jen bod. Pane Kalousi, jakou známkou ohodnotíte výkon svého týmu po té dlouhé herní pauze? Tak já nebudu známkovat svůj tým. Na nás bylo vidět nerozehranost. Myslím si, že i trošinku fyzicky to bylo hodně náročné pro nás po té karanténě a hlavně po těch nemocných, kdy jsme měli asi 15 hráčů, kteří prošli relativně těžkým průběhem covidu. Takže, takže ty ta, ta fyzická připravenost, nebylo to ještě úplně ono, tak, jak bychom chtěli, ale jsme rádi, že to kluci odehráli s maximálním nasazením a, a já věřím, že, že do ten pas se dostaneme co nejdříve. V intencích toho, co jste teď řekl, ten bod berete? Tak hlavně my jsme mohli brát tři body, si myslím, protože v první třetině bohužel zase tři tyčky nějaký šance jsme tam měli vyložený a u nás je to momentálně hodně o tom proměňování šancí, který bohužel prostě neděláme teď jako správně. K Mjolorovi a Holíkovi jste zkusili dát Davida Ostříška, potom jste ale místo něj nasadili Adama Zbořila. Z jakého důvodu? Tak hledali jsme, hledali jsme ještě varianty, aby, aby to tam fungovalo, aby ta údernost prostě byla... David, David, tam nebyl to úplně ono, podle našich představ, takže, takže jsme tam zkusili Adama a myslím si, že ta, ta Lajna ty šance měla, ale bohužel prostě ty góly jsme nedali. Dobrá, Marek Čiliak, kdy padlo tohleto rozhodnutí a jak velkou roli v tom třeba hrála nostalgie? Nostalgie v tom roli určitě nehrála, to rozhodnutí bylo, když Marek přišel, jak jsme se domluvili, že bude hned do brány. Jak jste byli spokojeni s jeho výkonem? Já myslím, že Marek odchytal výborný zápas. Děkuji za rozhovor. Díky. Asko.